brother. Hey brother. My brother. My brother. My brother. Tak čau, přátelé. Spojené státy jsou možná zemí neomezených možností. Především jsou ale zemí neomezených kontrastů. Vždyť u nás prakticky jenom vidíme, jak si americká smetanka leda v tryskačích z jejich filmu a seriálu na nás čiší naprosto bezstarostnost a je malokdy se v nich myhne nějaký ten bezdomovec. Faktem ale zůstává, že USA jsou na prahu kolapsu. Stačí jen podívat na mnoha videa, jak ulice dříve bohatých měst lémují stejný bezdomovců. A nejpatrnější je to v Los Angeles, městě Angelů, přímo na hvězdných bulvarech. Možná to je právě ta symbolika, že právě ti nejzuboženější obyvatelé Spojených států, kteří mnohokdy vyrostli také na oněch seriálech a filmech o tom, jak je Amerika baječná, nyní pospávají na otiscích, které oni herecné hvězdy jako vzpomínku po sobě zanechali. Bude někdo také myslet a vzpomínat na ně, nebo se budou nadále všichni ti privilegovanější tvářit, že vůbec neexistují a raději budou koukat na hvězdy.